Most. V tuto chvíli přijela jedna velká hvězda z Prahy, zpěvačka, která vyhrála i Zlatýho Slavíka, v současné době jezdí po vlastech českých se svýma nádhernýma písničkama, taky účinkují v muzikálech. A pojďme a bouřlivým aplauzem přivítejme zpěvačku, která se jmenuje Petra Janů. Já vám přeji krásné odpoledne ve spolek. Musím říct, že musím se přiznat hned na začátku, že beru antibiotika, moc zpívat nemůžu, ale říkala jsem si, že by vám možná bylo líto, kdybych nepřijela, tak jsem radši přijela a budu zpívat ze všech sil, které mi zbývají. Takže začneme tím, že se nám už blíží, ať chceme nebo nechceme, ty svátky. Tak si dáme na rozjezd jednu vánoční písničku, kterou pro mě složil Karel Svoboda a otextoval Eduard Krečmar. A jmenuje se O Vánocích. Zima v lásky růst si nechává a i hřeben hor je zlehka zčesává po Vánocích. Když se blízký dárky chystají, zas nám je mý. Chodíme se dívat po tají, mám pro vás jednu starší, ale když se tak koukneme kolem sebe, tak čím dál tím víc aktuální. Jmenuje se S láskou. Musik.
zpátku. Mění se masky a suché stromy bez listí. Jednou ve tříčtvrtečním rytmu. Myslím, že jí ani ne.